a rozmašíruješ to úplně nadrobno. Dneska mám pro tebe fakt rychlý recept, když třeba nestíháš. A je to pyré z pečený cizrny s gremulátou. Budeš potřebovat nakládanou cizrnu, tymián, olivový olej, citronovou kůru, petržel, česnek, smetanu a hot wings z KFC. Do misky dáš cizrnu, tymián, olivový olej, česnek, opepříš a osolíš a zamícháš. Celý to vysypeš na plech, rozprostřeš a dáš do vyhřátý trouby na 200 stupňů takových 10 minutek. Mezitím, co se ti peče cizrna, uděláš si gremulátu. Vezmeš citronovou kůru, petržel, česnek a rozmašíruješ to nadrobno. Gremuláta je hotová a teď si vyndáme cizrnu a společně se smetanou ji rozmixujeme. Pyré máme hotový a teď už stačí jenom naservírovat. Nechte si chutnat, přátelé.